Ahoj, vítejte u, myslím, že třetí informačky. Bude to taková kratší informačka, jenže děkuji. Zítra asi překročíme hranici 300 odběratelů, nechce se mi zítra nic točit, protože je neděle, teda bude neděle. No za hoďku a půl bude neděle, protože je půl jedenácté sobota. Myslím si, že to tam aj dneska updatenu, uvidím podle toho, jak to bude dlouhé, takže to nechci zdržovat. Takže moc krát vám děkuji za 300 odběratelů, pokud teda zítra budu mít, nebo pozítří, nebo kdy. A poprosil bych vás, nebo prostě chtěl bych, abyste dali like na moji Facebook stránku. Tady k Minecraft pluginy, trapasníček. Odkaz samozřejmě pod videem a jakoby chtěl bych, abyste to měli na mě like a dívali se na jakoby různé fanarty, tady k fanarty různé a abyste o tom měli větší přehled, budu tu samozřejmě dávat všechno tady k nové videjko, plugin admin command a tak. Prostě budu tu všechno nového dávat, takže budete mít větší přehled, kdo třeba nechodí tak na YouTube, jak na Facebook, tak má třeba šanci se takhle o tom dovezit, jen se si kliknout a může na videu. Takže dejte popřípadně like, pokud teda chcete mít větší přehled, abyste se neptali a tak. A samozřejmě budu tady zveřejňovat i různé fanarty, všechny, které se mi samozřejmě budou líbit, nebo nebudou takové nějaké urážlivé a podobně. Zasílejte to na e-mail trapasniček123@seznam.cz a nebo to dávejte na uložto a napište mi to do zpráv na Facebook nebo na můj Skype Trapasník. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Já děkuji, že jste shlédli toto informační video. Dejte like, odběr, popřípadně like na Facebook stránku, byl bych rád. A ahoj u dalšího návodu. Nebo videa.